Už jako malý jsem chtěl mít dobrou postavu, nějak na tom pracovat a nějak se udržovat. Vždycky mě to fascinovalo. A proto jsem v 15 začal cvičit. Přivedl mě k tomu táta, který už chodí už několik let. A jednou se mě zeptal, jestli bych chtěl jít s ním, tak jsem říkal, že jo. A od té doby mě to vtáhlo a udržel jsem si z toho rutinu. Je to pro mě něco nehorázně cenného. Prostě čas, který si můžu i vnechat pro sebe, nějaká taková moje komfortní zóna, něco takového. Chodím sem, protože tady pracuji na recepci, což mi umožnilo chodit cvičit, kdy chci, jak chci a tak. Takže Meka Fitness je takový menší fitko, který přináší spoustu komfortu. Je tu zároveň, v některých situacích to může být narvaný, protože je to menší prostor, ale zároveň najde se tu všechno, co potřebujete. Co bych vychválil na rozdíl od ostatních fitek tady v Meka Fitness, jsou rozhodně jednoručky. Na rozdíl třeba od Berouna, od Tyranu, tak naše jednoručky krásně sedí do rukou a cvičí se s nimi úplně jinak než někde jinde.